Tatínku, zastav, já tam něco vidím, tam se něco hýbe, co to je? Jo, zastavu, pojďme se na to podívat. Ježiš, co to je za hromadu? Tatínku, co to je? Ježišmarja, to je opravdový ježek. Pepinko, dívej se, to je ježek, no ale už někam odchází. Jedeme dál. Pojďte. Tak pojďte, jedem. Ježiš, tady je to krásný na tom wellnessu, to je nádhera. No to je krásná vířivka. Kdo nás to tady zase pronásleduje? Ne, ježek jde za náma. Myslíte si, že nám může něco udělat, maminko, tati? Ne, ježci jsou hodný. Tak dobrý, už odchází. Tak papa, ježku, papa. Papa, ježičku. Tady je to krásný, tatínku. Já vidíte toho jídla, to si dáme. Pepinko, běž se ještě najíst, ať nemáš hlad. Ano, mami, ano, já už letím. Něco si dám dobrýho k jídlu. Je tady ovoce, mám vám nechat nějaký pití na pozdějc? Jo, pití bych si dal, A banán, kousek banánu mi nech. A můžu už do vody? A nebo až mi slehne? No maminko, myslím si, že by měla až tak za hodinu ta Pepina do té vody. Do vody, do vody, do vody. A tak už ji tam pustíme. Jdeme šup. Wow, to je paráda. Ježiši, to je teplý. Konečně zrelaxujeme, já úplně cítím, jak mi to masíruje ty záda. Teplúčký. Vidíte všichni, jak se koupeme? To je paráda. Taky si to tak užíváte? Ano, Pepinko, ano, užíváme. No, tatínku, myslím si, že bychom si tady už měli odpočinout pod dekou. Už mám varhánky na prstech. A vy taky? Odpočíváme. A uděláme si výlet další den do přírody. Jo, do lesa. Už si jedeme, tati, už tam budeme v tom lese. Za chvilku, no, Pepinko, vydrž, za chvilku. No tak Pepinko, pojď. Neloudej se, furt si chtěla na výlet, tak já kde se jsi? neloudám, já hledám hříbečky. Nestrať se, drž se nás, hlavně se nás Ale drž. nebojte, já se nestratím. Co kdybychom si šli lehnout někam do mechu, jak jste to dělávali vy? To je paráda. To byl nejlepší výlet na světě. A ta podzimní příroda, ta je opravdu nádherná. Doufám, že si uděláme brzo výlet další.